říct, kdo jsem. Litomyšlský občan, narozený v Olomouci. To jsou pořád ty dvě města, ke kterým se vracím. Přišla jsem, vlastně byla jsem donucena víceméně k tomu odejít do Litomyšle, vzhledem k tomu, že jsem skončila školu vysokou a filozofickou fakultu v Olomouci v 68. roce a tudíž jsem potřebovala nějaké zaměstnání, ale v Olomouci to být nemohlo, protože tam byla obrovská sovětská posádka a to říkám všude, že prostě s tímhle národem já nechci mít nikdy nic společného. Já jsem začala šít ve svých 3 letech. V podstatě jsem jako vždycky inklinovala k takové té řemeslné práci. Jo. Hlavně a to šití, to mě teda nesmírně přitahovalo, takže jsem se dokonce hlásila na návrhářský obor do Prostějova. Jenomže tam jsem se z důvodu kádrových, protože údajně jsem pocházela z buržoazní rodiny, tak jsem se tam nedostala. A záhadným způsobem jsem se dostala teda na gymnázium, který jsem vyštudovala, dokonce jsem maturovala i z matematiky. No a potom, protože rodiče se mezi tím rozvedli a příčinou toho, že jsem byla jako odsunuta nebo přesunuta do té takové tehdy nenáviděné společenské vrstvy buržoazní takzvané, tak to byl příčinou byl můj otec a mezi tím se rodiče rozvedli, takže když jsem šla potom na vysokou školu, tak už ten problém vlastně nebyl tak velký a moje matka to jako odvolání zdůraznila. Takže jsem tedy se dostala na školu, tu jsem vyštudovala, jsem teda velice, to byla škola, která mi dala velice mnoho. Rozhodně víc než nějaká pedagogická fakulta, 100%. Ano a potom tedy jsem nastoupila na dráhu pedagoga, protože mi v podstatě nic jiného nezbývalo. No a nakonec jsem to své povolání brala i jako určitou životní výhru. Ty Lůdky mě nakonec zaujaly, já pořád o nich mluvím. Za prvé, oni vyžadují nejen tedy takovou tu jakousi řezbářskou zručnost, ale i to, řada lidí se mě ptá, jestli to oblečení na ty Loutky si sama šiju, jo? Což mě teda docela překvapuje, protože já, jak jsem říkala už předtím, jsem v podstatě celý život šila. Já jsem to 20letí od toho roku 89, když jsem přišla do Litomyšle, až do toho 89. obšívala kompletně i celou rodinu. Jo? To znamená, že všecko jsem šila, abych nenosila tu hnusnou konfekci, kterou nosilo 90% lidí. No tak jsem prostě scháněla látky, scháněla stříh z Německa, no a šila jsem. Takže to šití, to bylo jedno řemeslo. Teďka je zajímavý pro mě to řezání. No samozřejmě auto vždycky vystavuju malbu nebo malování, tak to byla taky věc, kterou jsem dělala od jak živa. Spíš si myslím, že úplně ideální byla kresba. Kresbu grafiku, to je takový obor, který pořád považuji za takový jako i pro sebe důležitý, naučit umět dobře kreslit. To jsem vždycky zdůrazňovala i ve škole, protože umět kreslit to potom už vede a rozvádí dál.